jsem pyšnej na kluky, jakým způsobem k tomu přistoupili. Ač to zní jakkoliv velký alibi, tak opravdu máme marotku, chyběli nám prostě klíčoví hráči, kluci dostali prostor i dorostenci v sestavě a zatáhli jsme se, trošku jsem usoubil ze svý filozofii nějakého útočního fotbalu, nějakého pressingu, viděli jsme, jaký bude počasí, viděli jsme, jak kvalitní soupeř na nás, proti nám bude hrát, takže jsme se zatáhli, viděli jsme, že když jim zavřeme ty křídelní prostory, že by to na ně mohlo fungovat a fungovalo to skvěle, takže kluci to plnili téměř do puntíku. A první poločas, kdyby jsme vedli my, tak by se asi nikdo nedivil. Bohužel jsme dostali gol ze standardky. V kabině jsme si říkali bacha standardky, zadní tyč. Dali nám z toho dva góly a rozhodli tohle finále. Tak myslím, že byli málo kreativní. Na to, jak třeba tempo má úžasný mládežnický týmy i dorosty, kde jsou ty fotbalisti velmi kreativní a fotbaloví, tak vím, že v tom Ačku to třeba takhle není, že tam je to spíš o té síle, o nějaké rychlosti, o nějakém dobrém timingu v nábězích, ale ta kreativita tam úplně tolik není a tím, že jsme se zatáhli a zavřeli jsme jim ten prostor za obranou, tak to na ně fungovalo, protože oni vůbec nevěděli, co na to hrát a v podstatě se nám otevírali zase vrátka u nich v obraně, kde ty obránci v situacích jeden na jedno v rychlosti nestačili. Škoda, že jsme to nevyužili, nedali nějaký gol, protože ten zápas by se vyvíjel úplně jinak. Tak tím, že pravděpodobně sestoupíme tuhle sezónu, tak pro nás byl ten pohár taková poslední záchrana, nějaký úspěch na závěr udělat, protože přece jen v Radotině poslední roky ten fotbal mužský není na takový úrovni, tak tohle byla taková radost naše. My i to finále bereme jako velký úspěch, byl to náš cíl. Samozřejmě bylo by překvapení, kdyby jsme vyhráli, měli jsme k tomu blízko, takže ten smutek je velký, ale věřím tomu, že kluci si dokázali, že dokážou hrát s každým. I vlastně cestou do finále jsme porazili Duklu Jižní Město, která je popředí tabulky spoje, který jsou prostě jasný vítěz soutěže a nás čekají tři kola, chceme odehrát důstojně. Velmi nervózní utkání podle mě. Popravdě jsem čekal, že budeme možná trošku klidnější, protože už jsme to zažili minulý rok, ale prostě ta tíha okamžiku je asi veliká, ještě až tak zkušený mužstvo nemáme. Ten gól na 1-0 nám samozřejmě hrozně pomohl. Pak jsme ve druhé půli chtěli být trošku trpělivější, bohužel soupeř dal z takový nestřely gól, kdy to tam zapadlo. A samozřejmě jsme strašně šťastní, že jsme to na konci rozhodli, protože jsme furt hráli vlastně doplnej celý zápas, ale pořád jsme nějak věřili, že z té standardky to rozhodnout můžeme a to se nakonec povedlo. Tak ten pohár je takový specifický, že vždycky rozhoduje jeden zápas a samozřejmě je obrovský respekt soupeři, který na cestě vyřadil spoje Duklu. Věděli jsme, že se na to připraví, takže pak každý to utkání je takový specifický. Samozřejmě že je to o tom, že každý ten tým přistupuje k tomu poháru trošičku jinak, takže v tom jsme možná i některých těch kolech měli štěstí, ale říkám, jsme hrozně šťastní a vždycky je to těžký se do toho finále dostat a nám se to konečně povedlo. Ten zápas je prostě o pár okamžicích, my jsme v tom byli prostě tentokrát lepší a no, po každý jsou nějaký slabiny, soupeře naštěstí nevyužil, takže jsme hrozně šťastní. Thank you.